Juuu, oslava, moje. Mám to. Heaven shop. Můžeme jít do heaven shopu. Dobře. Rychle schody. Haleluja. Kde je moje ender čestka? No jo, 19 jo. Poweru. Gun poweru tady mám. Ale tak já si můžu tohle, no. Jsem zlej. Tak. Co? Mám zlou helmu. Že jo. Prašak dron nějaký. Dron? Já nevím. Takže můžeme pokračovat? Mhm. Zatím nemáme souly na nic. Jo? Jak to ty se spadnou, ale já ne, dobrý. No a co teď tady? Tady dál. Plošina. Ju. Tady. Jseš tady? Kde? Tady. Já tady. Tady vede plošina dolů. A tam byly, to vedlo dál taky. Tam to vedlo dál. Ale kam dál? Já to nevím, tam se nedošlo. Sahaj. Já letím. A tak jediný naše řešení je... No, my jsem v hlavě. Tyjo, to je chrám. Ale je to hezký pohled tam padat. Je to hezký pohled, ale kvůli tomu, kolik máme soulu, bych to už znova nedělal. Čaroděj Tarov sídlí ve své věži, hlídá zemi a ničí každého, kdo zpochybní jeho sílu. S pomocí Thanose poraž čaroděje. Tak kdybychom pořád neumírali, tak už bychom měli strašilo těch soulů. Kdyby. Kdyby byly, bývaly, byly. Tak to si myslíš, že můžeš vlézt ke mně jenom tak. Já to udělal. Jaký je to pocit být chycený a bezmocný? Ahoj. Myslím, že je nezranitelný. Pust mě ven. A ukaž mi, z čeho jsi, chlupa. Na boj máme spoustu času, au. Ale prozatím... Myslím, že je z nějakých třaskaviny. Nech ty lidi na pokoji, čaroději. Myslím, že se budu prát. Boj. Archanděl, boj. Tady. Vem si tohle. Ukaž mu začet toho, archanděl. Ha, vidíš, tady jsi bezmocný a zranitelný. Ale nemůžeme... Nemám vůbec žádný šípy. Ani já. Bude nám to zbralo šípy. Ale když to kliknu pravým na luk, tak můžu se... On nám zabral archanděl. Ne! Promiňte, přátelé, zklamal jsem. Když kliknu pravým na luk, můžu za 4 emeraldy si vzít leather tunic. Pust mě ven, hloupý čaroděj! No jo. Aj! Zajímavý. A jsme venku. Nás pryč. Jau. Hloupý. Hloupé stvoření. On zabil archanděla, my se mu máme ubranit. Jak? Sakra. Bože, počkej, já tě budu ubranit. Z dálky, s epickým lukem. To by stačilo, ukážu vám své opravdové schopnosti. On se změnil. Tarofe, ty jsi ošklivej, už se s tou nechci kámošit. Kdy jsi se s ním chtěla kámošit? No, on vypadal, že je forever alone, tak jsem říkala. Ti ho bylo líto, co? Jo. Taková solidarní, hodná kuča. Ne, tak zlej. Zlej Tarof. Tarof. Tara Croft. Lara Croft. Tara jenom. Já se do něj trefím. Tohle je Tara Lost. On neumírá, ani když ho trefím. Čím mám jako zabít? Jo, tak určitě umírá. Ale. Jau. Můžu odpalit zpátky tu jeho hnusnou nahnátu vodku? Jo. Umři. Ty si myslíš o sobě, nejzlej den. Ne. Dva. Tvé chvíle jsou spečetěny. Co to tam bylo? Zabil jsem ho. Jaká věc? Letěla... No, až mě otravoval, tak jsem ho zabil. Světem letem letělo něco. Nad světem něco letělo? No, tam proletěla nějaká hlava. To nevím. Nemáš něco v inventáři? Nemám v inventáři vůbec nic. Tak nic. Mám tady Nether Star, Aha, to bude ono. Jú. Insert the Nether Star, vlož Nether Star. A pokračujeme. V trulách máme šípy. Já přišel jsem to. Truhla.
Já mám Soulbreaker, mám Soulbreaker. To přiznal si, že bych se před chvilku koupil ty kybohy dostal, to by mě naštvalo. Jo, já mám nějaký modrý kalaty. Fallen Deadwood Sword? Bane. Deadwind, ne, to jsou úplně stejný, dobře. A nyní pokračujeme dál. To je u kolikáty, už jsme questu. Já ne. Quest 7. Quest 8. Toho jsme teď dokončili, takže už jsme u questu 9. Herobrine je chráněn lépe, než se očekávalo. Obr obývá ohnivou lávu o Herobrineova světa a není moc přívětivý. Najdi a poraž Koragora, strážce doupěte. Dobře. Wow. Tady má krásný sídlo Koragor. Mhm. To je vodní kolo dole. No celý obešla, není tady jediná tajná bedna. Tak třeba tohle není místo s tajnýma bednama. Ale tady je nějaký průtok dolů lávy. Tam se nemá chodit. Vzhledem, že bychom neměli, nemáme nic. Jak se tam sakra máme dostat? Jo, tam jsou nějaký gasti. Tam je nějaká loď? Tady vlevo byly schody. Tam je loď, kterou táhnou gasti? Schody? Nebo ta loď táhne gasti? Kde jsou schody? Vedle mostu, zbořenýho. Já jsem opatrně. Trošku zvláštně našel. Ty už jsi skoro horší než já. Z toho nemám radost. Musím se najíst. Dávaj takovej poison. Ale nemáš na hlavě helmu. Aha, tak počkej, já si nějakou musím vyrobit. Vyrobit? Nechceš nějakou dát? Možná spíš, já žádnou nemám. Mám spousty botiček. Spadení. A možná i ty. No, padej. Padej. Boty chceš taky? Ne, jenom hlavu. Jo. Hlavu. On tady tohle z toho hrozně moc rozbitý, ale... Nevadí, já nemám nic. Tak jo, jsme skoro na konci schodů. Schody jsou nebezpečné. A tamhle vypadá, že bude nějaký lávový parkour. Skákačka nad lávou. Čas zemřít. V pekle a ohni. No, to není pro mě. To počkáš, až to dokončím. Jasný. Tak to nech na Keovi. Hele, meč. A já budu místo do nich, do tebe. Nic. Tak jdeme na to. Dam taradam taradadadadadam. To je docela jednoduchá skákačka. Umři, umři, spadni do lávy nebo cokoliv, ale prostě umři. Tam. A hned. A třeba takhle. Tady máme druhlu, která nic není, a Heaven Shop. Kam nechceme. Takže můžeme pokračovat dál a jdeme kam pak jdeme teďko? No a nevím. Co je další na seznamu? Tudy. V pozadí už se rýsuje nějaký chlápek. A jeho ruce uvězněný v lávě. Co? Má nehořlivý kačata, protože jak to tak vypadá, tak nehoří. Au. Jsem mrtev. Proč to vždycky napíše, čím jsi byl zabit? Já myslím, že protože má nějaký speciální zbraně enchantovaný. Nebo že to napíše, pokud mají nějaký zbraně, které jsou přejmenovaný. Takže... Já umírám, tady jsou další. Soulbreaker, zabiják duší. Přichází, aby zabil? Duše. Musím zabít to, co hází ty ohnivý koule po mě. To ohnivý šípy. Jo. Umři ještě jednou. Umři na po desátý. Já mám ale power 9. To kolik mají sakra života. Možná jsme neměli hrát na hardcore. Možná. A už zase hořím. Pojď ke mně. Hajzli, jeden. Tarada, průlom. Já jde dál. Hodí všechny do lávy a kdo ho nehodí do lávy, tomu uřeže hlavu. Tak pojď ke mně. Pojď. Už smulo, že jsi mě potkal. Čemu nám bude uhlí? Den. To by mě taky zajímalo, třeba ho ještě jednou využijeme. Taky rozbořený. Jsi uhořel? Jo, jsem zpátky na tom místě, kde byl ten Heaven Shop. Au, tak já počkám tady na konci. Koragor. Tak jdeme na něj. Koragor. Koragor, ne ho. Uvězněný vládce, uvězněný?
Jak se opovažujete vstoupit do Herobrinova doupěte bez mého svolení? Pacha, tady to nejde projít, to musíš skočit. Left arm? Right arm? Co to sakra je? Nevím, je člověk! Cím prostě do těch. Tady je člověk. Ale oni mi ubývají životy. Kde je člověk? Ten člověk, to je člověk, to před náma. No, myslíš, že to velký postavený? No. No, co jsem řekl nějakou dobu. Já jsem ho nikde neviděla, já mám krátkou vzdálenost asi. Ikes? Place! Docela horký tady. Počkat. Au. A zase hořím. Už jsem tam umřela zase. Tak, a je to. Nebo není? Já umírám. Ano, je to. Malevá ruka. Co jste to provedli? Tak počkej, ona má každá ruka jiný počet životů. Já nevím. Vlastní. Aha. Aha. Co? Tak my máme nejdřív zabít ruce. Jeho ruce žijou svým vlastním životem a proto musíš zabít každou zvlášť. Třeba s nima pálí. Konec příběhu. Tak, pálí s nima. Jak to, že pálíš líp jak já? Já nevím, já mám úplně ultra hustý. Má pravá ruka! Ne! Lidé, porazili jste mě. Vůbec nevypadá, že by měl obličej, asi o ně přišel. Máš tak velkou obrazovku, no jo, pán. Já, Blaze. Velkou obrazovku. Neříkal, že mám velkou... Jau! Au, jsem se v lávě. Sakra. Tady se odemkla truhla. Jemel, herkot, krucifix. Umři. Tip. Kdo má umří? Umři, ten Blaze. Aha, já myslím, že už říkáš mě, jak tady skáču, abych umřel. La. Teleportuji se zpátky do Shoru. Takže jsme dostali... mám bodky, krásné bodky. Počkat, ty už mám. Tak ty nechám době. Ještě, že tady je láva blok jenom jedno políčko a že umřu vždycky a... Ještě, že umřeš vždycky. Já to mám, to nechci. No dobře, takže tohle je všechno to je. Pojď. Kde to jsme? Jo, my jsme na druhé straně. Mhm. Tak jdeme dál po cestě. Mhm. Náš další úkol je... Úkol číslo... 10. Najdi a poraž Dinu Bone uvnitř její laboratoře zničením energetických jader a jejím uvězněním uvnitř plynové komory. Říkám, my si budeme hrát na nacisty. Ne. Dej si pozor na kruté experimenty na creeprech. Změč Dinu Bone kost. Tak pojď. Dinosaure. Bude chvilku trvat, než se k ní dostaneme. Protože se ukryl na konci velkého bludiště. Když spadneme, tak to bude ještě větší sranda. Co to je? Dina Bone Cost Laboratoř. Jsi připravena? Jo. Musíš být, protože já to mačkám. Začíná boj. Čekala jsem na vás. Jak můžete vidět, váš přítel Viktor je docela užitečný. No, Viktor, co tady děláš? Že ty jsi s nima, Viktore, vědě, že nás zradíš. Viktore, přátelé, jsem uvězněn v obrovské nádrži na vodu. Musíte mě odsud dostat. Sklo v případě... pohotovosti. Funguje to, teď mě nemůžete vidět. Po to. Nemůžete jí zabít v tomto stavu, ale já vím, jak jí zabít. Rozbijte sklo u 4 vodních nádrží a zničte energetická jádra. Vyrůstali v tom, ve slepičnici. Kurníku. Jsou naučili mluvit jenom slepičím jazykem. Creeper, a teď se to tam mění, co to je za jméno, vidíš to? Vidím no. Jau. Creeper. Break the glass of the four rocket takový toto, jak se jmenuje ta hra? Ulov kachnu nebo něco takový, jak máš pistoli a střílíš kachny. Takhle podobný, akorát střílíš creepery. Máme zničit energetický jádra těch tady vevnitř. Nevím jak, ale... Jak se nám to podaří. Ano. Jedno jádro zničený. Já taky. Jo, my totiž rozbijeme sklo. A až rozbijeme sklo, tak ono se nahoře vypne prout. A můžeme zničit to jádro. To jak je tohle udělaný? Tak pojď. Jádro jedno energetický.
To je docela jednoduchý, jenom rozbít jádra. Hotovo. Aaaa, čarděj. Dejte jí do plynové komory, ale dejte si pozor, že se dostanete ven před zavřením dveří. Dneska máš špatný den. Smáznutím make-up mečem naostřeným přesně pro tvůj styl. Nebo možná ne. A bradavici, měla by si udělat nějaký. Bradavici, počkej, nebouchej chvilku, ať můžu vidět ty bradavici. Juuu. Tak letí v zeby. Ona zalezla pod podlahu. Jsem věděl, že tam má svý díry. Je to krysa. Tam nakladla vejíčka. Nakladla letí vajíčka na mozku. Jo, počkej, máme jí dát do nějaký plynový komory. Ty se dej půl hodiny to. Aha. To je tohle. Gas chamber, tak jo, musí za mnou. Pojďem. Tuťuňuňu. Myslím, že to zabije, když sem půjdu. Já nevím. Tak ahoj. A. To... Ne. Closing door in. Zůstaň tam. Dobrý, zůstalo. Jo, tak takhle se to dělá. Aha. Zabili jste jí, vezměte si klíč. Ne, Keníček a Mařenka jsme jí dali na lopatu. Na lopatu? Ne, my jsme trošku zlejší. Ale co ti tady leží? No, stick and stone. These sticks and stones are for daddy. Master key, máš master key? Ne, nevím. Tak máme rozbít tenhle blok. Nemáš ho ty? A mám ho, laboratory master key. Mám ho. Šabadabadu. Tim tam čong. Il. A kam dáme tenhle, aby to dokončil. Kam, možná sem, kde to zlatě září, protože mi to říká ten nápis nahoře. A tady máme jít sem. Ano, děkuji ti, puste Viktora, puste Viktora. Co ještě nemám? Kalhoty potřebuji. Haste potion nemám. Chestplate mám. Mám tady jednu klasu. Judgment, ty mám. Oblivion Sword. Juh. Tak to se mi líbí. Mám už super spoustu Oblivion věcí, nebo těch fialových týru třetího. Mně chybí kalhoty, nemáš kalhoty navíc? Mm-mm. Já budu mít za chvilku rozbit, já durabili ty čtyři. Což znamená jedna rána, mám po kalhotách. Aha. Budu ti tady chodit nahy, budeme se mi tady bimbat. Slipy. Budíš mi slipy. A tady pořád můžeme rozbíjet sklo, ale neměli bychom to dělat. Tak kam teď? 11. quest. 11. quest před námi. Ale sidequest 2 nám se nám otevřelo. Kamenný strážce drží děti vesničanů uvězněné uvnitř narušeného dolu. Osvobodí děti vstoupením do dolu a ošálením strážce. Najdi zablokovaný důl a osvobodí děti. A quest 11. Vydej se do Herobrainova doupěte a provždy ukonči jeho silnou zvrácenost. Vyhledej Herobraina uvnitř jeho doupěte a poraž ho. A úkol 12, děkuji za hraní. Takže... To je nejtěžší úkol. Ty jsi to všechno proběhla? Já tady čekám v té vesnici. Už jdu za tebou, už jdu za tebou. To je hustá vesnice. Nechte mě. Hustá vesnice. Jau. Dobře, já je odvedu a teď je napřed. Dobře, tak nejdi napřed. Dobře, já jsem šel napřed, ale trošku mi to nevyšlo. Tak pojďte kluci. Pojď. Vražda. Slyší nás někdo, pomoc, jsme tu uvězněni v... Kejvě. Jeskyni. Najdeme ten... Důl? Šul? Důl. Šulin? Já říkám důl, já jsem říkám šulina. Co ty myslíš? Počkat, co je tohle? Našel jsem důl. Proč zpátky k tomu místu, kde jsme přišli od toho mostu? Počkej. Tady to někam určitě vede. Zablokovaný mineshaft nevstupovat. Je, protože máme vozíčky, tady by se tak krásně jezdilo, tak možná že ne. Zastavit, drobní lidé! Nikdo neprojde dál! Nech mě projít, ihned! Pouze Herobrine nebo jeho následovníci smí počkej, projít. Tady to je heslo, pod tím heslem je uvězněn. A co, kdybychom byli schopni odříkat mi určitou frázi, řekněme určitý to, kód, pokud chceš. Herobrine. Já myslet, že by se mě snažit podvést. Ne, on to psal tomu Necromancerovi, ale my jsme ho zabili, takže on si to nestihl přečíst. A
pak mu přišla pošta, my jsme mu vybrali i poštu s těma věcma. Stone Guardiár na mě kouká, vypadá hladově. Já se omlouvat, že já o vás pochybovat, můj pane. Propustím tyto vězně. Děkujeme vám, dobrodružství. Já teď tady umřu. Proč mi to nepřestane hořet? Juj. Já nechci umřít, já jsem takhle zdolávě, nevím proč. Tak jo. Tak my jsme dokončili další vedlejší úkol. Už tam už nemám chodit? Mhm. Teď už zbývá jenom ten 11. úkol. Zabít Herobrina, ukončit jeho nadvládu a konečně vyhasnout jeho bílé oči. Statečně útočím na dveře, které jsou ze železa, a mačkám tlačítko. Teď mu napsáno Herobrine. Finální etapa našeho dobrodružství začíná. Smrt Herobrinovi. Mí nejmocnější sluhové možná padli před vašimi neunavnými útoky. Tu máme. Herobrine, přestaň se skrývat! Ale opravdu jste si myslel, že proti mě máte nějakou šanci? Ano, myslím, že proti mě mám šanci. Ale, objevil jste tady. Hele, on vypadá jako docela milý kluk. Jo, myslím, že by se k nám chodil do... Jo. Do týmu. Klidně s náma může natáčet to spole, jestli chce. Jste tě pak nechali. Ne, to ignorant. Teď už mi vážně lezete na nervy. Nemůže, nerozumí nám. Já, to schodilo. Já nemám hlavně to portlo, protože jsem tam zůstala vyset. On mě hodí! Jej. Já jsem to věděl, no. Začalo honit zlou den. Prostě schořte! Jej, kam zmizel zase? Nevím, čas se odportuje to patro. Chvilá prskavka, on se objeví najednou. Ale to je efektivní, zajímavý. Co asi tak mi může udělat, když se schovám pod tím jeho výběžkem, tak ten chodí. Au! Co tady děláš? Zlejzdej člověku, herobrine. Tamhle. Kde seš? Tam není? Tam je prskavka. To by stačilo! Rychle sem. Skovka. Ne. Já. Ne, teď nemůžu být ve skovce. Pomoc. Mám malo životu. Kde je? Já nevím, ale líbí se mi tady, nechci odtud pryč. Tohle je váš poslední odpor, lidé. Že mi doplně životy. Já to s tebou skončím, Herobrine. Vlož jsem 3 duše démonů. Do každého hopru zvlášť jde. Hrdinové, ještě nejsem mrtvý, ale nezbývá mi mnoho sil. Co to? Já nevím. Hlavně jsem se za velké prskavky objevil na druhé straně. Ale můžu si nějaký poušet, třeba tohle, to se mi líbí. Máš štít proti mým kouzlům. On jeho nemůže, a něco tady objevilo, něco tady mohu objevilo. Využít duše démonů z jeho poskoků jako zdroj síly. Kde jsou démoní duše? Nespoň žádný nemohu, ale tamhle něco je, Kikčo, za tebou. Dám ti je do hopru. Sběratel duší. Nový pořad na nově. Zničím 3 řetězy držící platformu, ale zabít ho budete muset sami. Tak umři. Prostě umři. A mám duši. Duše číslo 1. Jsem skoro lepší než ty, no tak. Nemáš náhodou duši u sebe? Půjdu černou lavičku. Jau. Ne, tak tohle bude poslední duše naše. Au. Ne. Jsi smrad. Smrad? Jo. Chceš tam dát poslední duši? To mi nezachrání a na 2, na 3 body. Ale chceš tam dát? 3 lidi zabít. Tak ne. Kej tam. Zastavil jsem tuto odpornou věc. Snad. Ale že bych ji taky nezastavil. Zastavil? Zastavil jsem to? Ne. Jak to, že jsem zase umřela? Jak to, že to nefunguje? Jak to, že neumíráš? Počkej. Jo, do každého hopru máme dát 3 ty duše. Bože, tady kost. Ba! Au. Tak, my musíme zabít 9 těchto Soul Harvesterů. Potřebujeme ještě jednu duši. Dej sem svou duši. Vles tam, hoď ti tam rovnou. Počkej, já si tě tam nasměruju. Au, tak ne. Hoď tam jeho duši. Maší. Já potřebuji ještě 2. Ne, jsem jího, já už jsem tam hodil spoustu duší do tohohle hopru. Vem si tohle, Herobrine! Ano. Ne! Ne, Herobrine. Zautočte teď, hrdinové, dokud je oslabený. Poražte Herobrina!
Nemožné! Ne, musím to házet asi znova. Cesta. Tak jo, skákej. Vidím něco pod náma. Nějaký nápis. Nějaký jméno. Dusy. Jdeme si pro něj? On má skovku pod trunem. Možná to je taky odpad, protože měl trun spojený se záchodem, kdo ví. A jdeme na něj. To je chytře udělaný. To možná byly ty restom obvody. Je, v nám to hraje hudbu. No, to nevíš. No vím, ale říkal jsem, že to brzo skončí, ale to pořád pokračuje ta hudba. Je dobré, ne, nemůžeš se bránit líp. Zabil se tolik nevinných. Už zase. My dva. Tak jste mě porazili, ale má vůle, nikdy nezemře. Au, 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 au. Výhra je naše. Jeee, ty hlavičky, nás, ty jako jsou super. Hele, noč. Hlavy, hlavy, hlavy. Noč. Všude samý hlavy, a noč. Tady jsou ten, ty dva. Jú, on dělal soutěž někde na Twitteru nebo někde tak. A tady další. Že si, když jsi soutěžila, tak pokud jsi vyhrála, tak jsem nakonec dal tvou hlavu. Já tu hlavu nemám, já nesoutěžila jsem. Ne, nesoutěžila. Dal jsem Yogscast a dal jsem Antvenoma a... A to je ten? Jeba, Crafted Movies. No tak vám každopádně děkujeme za zhlédnutí našeho videa. Možná víc videí. Možná, že více videí, tří dílů. Víš. A uvidíme se u našich videí, budeme se na vás těšit. Doufám, že se vám to líbilo. A ahoj. Ahoj.